dnešním díle se podíváme na stavbu včelího těla, to se skládá ze 3 hlavních částí, hlavy, hrudě a zadečku. Na hlavě najdeme nejdůležitější smyslové orgány a ústní ústrojí. Aby toho nebylo málo, včela má na hlavě celkem 5 očí. Úplně nahoře na temeni hlavy vidíme 3 jednoduchá očka, která včele pomáhají při orientaci. K vidění včela používá jen oči složené, které jsou po stranách hlavy. Skládají se z jednotlivých oček, které si můžeme představit jako jednotlivé pixely. Jejich počet se různí. Oko matky se skládá z 3000 oček, oko dělnice ze 4500 oček a oko trubce z 6500. Dalším důležitým smyslovým orgánem jsou tykadla. Tykadlo je hmatovým, chuťovým a chordotonálním smyslovým orgánem. Chordotonální znamená to, že umožňuje vnímat zvukové vibrace a na pomocí tykadel včela i slyší. Jelikož většinu svého života včely tráví ve tmě, jsou pro ně tykadla velmi důležitá. Tykadlo se skládá z násadce, to je ta dlouhá část u hlavy, prstence, který tvoří zalomení, a bičíku. Bičík dělnic je tvořen z 10 článků, bičík trubce z 11 článků. Na spodní části hlavy se nalézá ústní ústrojí. Horní čelist je tvořena kusadly, ta jsou důležitými pracovními nástroji všech včel. Včela je využívá hned při svém líhnutí, a to k prokousání se ze zavíčkované buňky. Včel dělnice dále využívají například k manipulaci s pilovými zásobami nebo při stavbě voskového díla. A nakonec se podíváme na dolní čelist. Stažením makarel vznikne rourka a uprostřed ní se podobně jako píc motoru pohybuje jazyček. Dolní čelist tak tvoří sosák. Ústní ústrojí tohoto typu označujeme jako lízavě sací. U nás nejčastěji chované plemeno včel je včela kraňská a ta má sosáček dlouhý 6,5 mm. V hlavě včely se nachází také jedna důležitá žláza, a to žláza hltanová. Tato žláza produkuje mateří kašičku, která je důležitá pro výživu plodu a matky. Hltanová žláza je aktivní zpravidla mezi 6. a 12. dnem života včely dělnice, ale to pouze v případě, že tato dělnice má ve své výživě dostatek pilové výživy.